Já bych ten klobouk hodila do kamen. Klobouk si podržím. Cítím, že je to pěkná líheň pro všelijaké myšlenky. Spod něj můžu říkat krásné nesmysly, aniž má slova mohou způsobit neboli. S Bohem, regente! S Bohem, můj strakoši, má pokladničko. Co to říkáte? Přeji vám dobré pořízení, půjčujte jen na vysoký úrok, chovejte v teple svá játra, kupujte půdu a držte se Karouska. Cítím živě, že bych se teď měl rozplakat a pronést věštbu, co bude s advokátem. Vidím, že se ten chlapík neožení, vidím, že stloustne a že bude pít pivovarskou břečku. Nerozumím vám. Říkám, že se stoklasovi mění povaha a že vás tady mají dost. Mlčte, pane. Naopak zahrajeme si na toho prášila, jak se patří. Ten učísnutý vlas, nepřítomný duch, budete zapleten do politiky. S Bohem, hlubci z rozumu předstírající vášně starých časů. Zítra odjíždím.